Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuky a zdravím vás u dalšího videa z Clash Royale. Dneska si zahrajeme očekávanou Double Elixir Challenge. Speciálně pro tuhle challenge jsem si tu dneska připravil tři deky, kterými poradili přátelé z klanu. Takže první tady mám nějaký deck s Giantem a Balónem. Druhý to je můj deck, který používám v normálních bitvách, který taky zkusíme. A třetí je deck s Lávou a Balónem. Tak jo, jdem si teda zahrát tu challenge, zaplatíme 50 gemů a hop, a jsme v ní. Tak jo, máme teda nastavenou tu lávu a jdem do bitvy. Tak jo, jdem teda proti nějakému týpkovi, opřejmu mu good luck, ať nejsme zlí, a asi první co uděláme je, že se potřebujeme procyclovat klávě, takže sem položíme takhle tombstone, mám ho jenom na pětku, ale tak svoji funkci splní. A jo, ten double elixir je vlastně, já zapomínám, že je to opravdu fakt rychlý, takže si musím dát pozor. A je, toto nejpadá dobře, protože to se možná mohli naklonovat. Ať tu máme víc skeletonů. Ano, a dá se, že to docela fungovalo. Láva je nedotčená. A teď můžeme přidat i balon. A vypadá to, že by ho to mohlo dost rozmetat. Jestli navíc vyplýtval fireball a uvidíme, co s tímhle bude dělat. Docela se jí poradil, ale... Jak to, že to nedalo ani jeden hit? Tak zase dáme sem tombstone pro jistotu, pro obranu. A teď bychom se mohli dát zase lávu. Tak. A on má hoga, to jsem dost nečekal. Ajaj, tohle nejpadá dobře. Tohle nejpadá vůbec dobře. Ale tenhle balon by ho mohl mu to trochu oplatit. A pokusíme se to potom všechno naklonovat ještě. Hahaha. Ajaj, sakra, tohle nebylo úplně dobrý. Ale máme tam teďka tolik lava papů, že dali dost velký damage. A je to zatím dost vyrovnaný a já zapomínám dávat karty. To je moje velká chyba. To je velká chyba, to je největší chyba, co můžete si to dělat. Ajaj, on tady dal toho hoga. Zapneme ho pro jistotu, ať nedá žádný hit. A teď sem pokusíme se dát zase lávu na levou stranu. A za ní dáme balón a snad nám to vyjde. Tak jo, to ještě asi změna plánu. Zdá se, že přijde brzo elite barbaři. A je, tohle se mi nelíbí. A je, zdá se, že tamto taverka půjde dolů. Tak. Vyplýtali se fireball. A teď je naše šance, podle mě. Tak. Pojď, dejte to. Ano, ono to vyšlo, do. A pánové, tenhle deck docela je i funkční. Tak jo. Oponent se zdá, že už si to myslel, že to má vyhrané, ale ve skutečnosti tomu tak rozhodně nebylo. A teď udefujeme jeho hoga. Já jsem ani tolik nemusel, ale on tam přehodil ty elite barbary, což se docela hodí. A díky tomu přelítli minioni na pravou stranu. A to se taky hodí, díky. Nepřítel to pokazil a v náš velký prospěch. Hop, dáme sem tohle. Pokouší se o agresivně útočí. Tohle by mohlo být docela smrtící. Ale já myslím, že jsme to vyhráli. Jo, zdá se, že tenhle ten deck funguje dost dobře, opponent left the match. Zdá se, že jsme ho docela naštvali. Takže tenhle ten deck rozhodně je super. A můžu teda doporučit. A i když jsem neměl vylevlovaný karty na max, tak jste mohli vidět, že to funguje fakt dobře. Tak jo, tenhle ten deck fungoval. A vypadá, že je docela dobrý, takže ho určitě zkuste. Ale my teďka zkusíme... tenhle ten deck s Giantem. Tak jo, teď zkusíme tenhle ten deck. Zjistil jsem, že tam mám trošku menší chybu a ten Ice Spirit tam být nemám, ale mají tam být archerky. Takže to teďka zkusíme. Deck za 3,5 je docela super. Takže uvidíme, jak to teďka půjde. A snad to bude dobře fungovat. Jako ten první. Samozřejmě nemůžete usuzovat, že to je nějaký OP deck hned po prvním vyhrátí, ale tak já nemám dneska čas hrát s každým deckem až do konce. Takže s každým deckem tady dáme jednu bitvu a uvidíme, jak to bude fungovat všechno. A je, tohle se mi nelíbí. Přidat takhle armu
aby to vykantrovalo tu jeho věc. A je, on má Mirror a Meg a Miniony. Tohle nevypadá vůbec dobře, vůbec nevím, co dělat teďka proti tomuhle. Budeme muset něco vymyslet. Giant dozadu, tak jo. Dáme sem ten Tombstone, tak to kantruje tu jeho pec. Ajajajajaj, tohle není vůbec dobrý, ještě si vyplejtoval Fireball na to. Aha, nevyplejtoval zjevně. Aspoň už nebudu mít naklonovaný tohle. Ale tohle je... Ten deck, co používá on, je dost OP. Jakože hodně moc OP a vůbec netuším, co proti tomu mám udělat. Neměl jsem vůbec šanci proti tomuhle. No byste to bylo jenom tím, že jsem měl špatný deck proti jeho decku. Možná že ne, možná že jo. Každopádně vyhrál. Takže tenhle ten deck je špatný. Tak jo, a teď nakonec zkusíme teda ten můj deck, který používám v normálních bitvách, ale třeba bude fungovat i tady v té Double Elixir Challenge, takže dám battle a zkusíme to. Jaké vyslal golemam, to nevypadá vůbec dobře, ajeje. Hnedka, okamžitě fireball, naštěstí mi tam vlezly ještě ty archerky. Ajež, zrovna jsem dal zap, když... Zrovna jsem dal zap o trochu pozdějiš a to se nevyplatilo. Oponentů v push je teda v choudu a přesunem se do toho našeho, ty elite barbaři tam nebyly zrovna dobrým nápadem. Jenomže to jsem si uvědomil 2 vteřiny po tom, co jsem to udělal. Ale i tak, 500 damage jsme dali, a docela dobrý, jenomže tady tu mušketu napravo si nemůžu už nechat projít. A tady, nevím, co uděláme, ježišmarja. Tohle je tak moc v čoudu. A zdá se, že tohle strana je v čoudu, takže si ji rovnou vzdáme. A půjdeme na tu druhou. A je, tak jo, zkusíme se na takhle. Zvím tyhle muškety. Ty vole. Arma. Ježišmarja. Ten můj deck vůbec nefunguje. Vůbec to nevypadá dobře. A ten golem mě absolutně drtí. Golem pec. To je teda hnusárna. Levá strana je teďka dolů. Zkusíme tam na graveyard. Ten nečeká, ale... Myslím, že se s ním rychle vypořádá. Ale když tu armu zasranou... No. A ty jeho muškety totálně vždycky rozbijou ty moje elite barbary a zdá se, že brzo budu na 3. Takže už můžeme dát jenom takhle Gianta do obrany a graveyard taky. A myslím si, že tenhle ten deck absolutně nefunguje. Taky máme tu 1 vítězství a 2 prohry. První lava deck docela fungoval, tyhle ty 2 ne. Ani ten s Giantem a Balonem, ani tenhle. Ale tak viděl jsem 2 lidi používat deck specí, takže se podíváme, co tu teda hráli. A zkusíme si teda třeba okopírovat tenhle ten deck, co hrál tady ten týpek. A uvidíme, zda to bude fungovat. Třeba tady. Tak. A zkusíme teda tenhle ten deck teďka použít. Tak jo. Zase dáme tady good luck a uvidíme, jak to bude fungovat. 5-ková pec, no to nedopadne dobře, to mi věřte. Že on bude mít taky muškety, ale já mám fireball a zap, takže to takhle uděláme. A... Nejradši bych do toho dělal takhle ty 3 muškety, uvidíme, co se stane. A je, no to nalákalo na sebe ty elite barbary. To není úplně dobrý. A tohle necháme projít. Pec by tady mohla pomoct momentálně, hele, to bouchne a BUM! Jo, jedna strana je dole, zdá se, že tenhle ten deck docela funguje, tyjo, to je super. Tohle už je dole, to je docela jasný, myslím si. A teď teda... by to chtělo nějak dodělat tady tu. Dáme tam druhýho golema a třeba to fakt půjde. Hop. To je super, super. Jo, ta levá taverka by mohla jít dolů, i když koukám, že on slušně dal tu moji hlavní. To jsem si teďka nevšiml.
Ale teď už bych těch 30 sekund to možná jenom budu defovat. Zkusíme to dát na 3, uvidíme. Třeba to fakt vyjde. Světkými mušketama, zdá že ne. Má ty Elite Barbary, to je dost silný counter. Ale ne tak silný. A mě porazil. No. Nemůžu říct, že to hrál špatně, ale byla to super hra. A máme tu další win? Tak jo, tuhle bitvu jsme používali deck, který má průměrný elixír 4,5. To by v normální bitvě bylo dost nepoužitelný, ale v té Double Elixir Challenge se to fakt dá používat. A bylo to dost super, takže tenhle ten deck taky doporučuji. A to, jak jsem hrál poprvé, ten lava deck, ten se mi smazal, takže ten vám teď neukážu. Každopádně doufám, že se vám video líbilo. Ano, určitě hoďte like, pokud ne, hoďte dislike a já se tady s vámi dneska loučím. Moje jméno je Smuky a zatím čus.